Vážení přátelé, dámy a pánové, jsem nesmírně rád, že vás můžu přivítat na videoprezentaci výstavy Národního technického muzea, výstavy, která je nazvaná Česká stopa v historii výpočetní techniky. Tato výstava vznikla v úžasné spolupráci s Elektrofakultou Českého vysokého učení technického a já si toho nesmírně vážím. Ono totiž prezentovat historii výpočetní techniky není vůbec jednoduché, protože vesměs jsou to škatule, které je třeba představit, co vlastně mají vevnitř, co umějí a jaký byl vývoj. Sám velmi dobře si pamatuji, že začátkem 80. let 20. století na střední průmyslové škole, když se objevila první částečně programovatelná osobní kalkulačka Texas Instrument TI 58, tak to byl zázrak, kterému jsme téměř nevěřili. A díky progresivnímu Kantorovi tak jsme měli možnost se alespoň naučit začátky práce s programovatelným počítačem. Byť to byly začátky, řekl bych tak řečeno, mateřské škole. Na vysoké škole mám další vzpomínku, kdy na stavební fakultě jsme měli počítač, který byl přes několik místností, který jsme v podstatě jako studenti ani neviděli, protože vždycky veškeré příklady ze statiky či z betonu jsme museli si připravit a vyděrovat na děrné štítky, kdy celou škatuli, tenkrát to byly paradoxně škatule od bot, tak jsme odevzdávali technikům, kteří nám vlastně to, co jsme si naděrovali a to, co jsme si vlastně připravili k výpočtu, tak nám zadali do počítače a za 2 dny jsme si přišli pro výsledek. Takže dneska mi to připadá už neskutečné a o to víc mně přijde neskutečné, že už vlastně i v této oblasti jsem jakýmsi pamětníkem, protože skutečně rozvoj počítačové techniky je vlastně celým rozvojem světa a vlastně za můj poměrně ještě krátký život tak doznal obrovských změn a obrovského zcela neuvěřitelného rozvoje. A dovolím si říct, že to je rozvoj, který je nesrovnatelný s jinou oblastí techniky. Tam veškeré věci se vyvíjely, řekl bych, postupně, plynule, kontinuálně, ale v žádném spěchu. A tady prostě to šlo mílovými kroky a v podstatě, když si člověk ve chvíli i dnes koupí nejmodernější počítač, tak vlastně druhý den už je zastaralý, protože ta technika skutečně v oblasti počítačové techniky se nesmírně rychle rozvíjí. Takže já budu nesmírně rád, když přijmete mé pozvání a alespoň v této videoprezentaci se seznámíte s touto výstavou. Pokládám ji za velmi důležitou, protože je třeba si připomínat, kde byly začátky výpočetní techniky. Projekt výstavy Česká stopa v historii výpočetní techniky je aktem dlouhodobé spolupráce Národního technického muzea a Fakulty elektrotechnické ČVUT v Praze. Jen zřídka kdy se setkáváme ve vývoji technických oborů s časovou etapou okolo 100 let, s tak bouřlivým a dramatickým vývojem, jako je zpracovávání, uchovávání a prezentace informací. I technologie a názvy těchto oborů se velmi rychle měnily. Místo výpočetní techniky se v současnosti užívá informační technologie, které lépe zdůrazňují obsah toho, čím se obory zabývají. Ještě v polovině 50. let 20. století výpočetní technika sloužila především k rychlým a speciálním výpočtům. V současné době ta situace je jiná. Soubor technologií zpracovává různé typy informací od textových, číslicových, audiovizuálních až po grafické. Můžeme v podstatě říci, že tyto technologie vstupují do života běžného člověka a od doby půlky 20. století, kdy vlastně výpočetní technika byla speciálním oborem, se v současnosti informatika stává oborem univerzálním. Výpočetní technika i informatika prošly složitým vývojem, který nakonec vlastně vytváří páteřní strukturu současného života, jednotlivých oborů, ale také volnočasových aktivit a každodenního života. Výstava vám představí jednotlivé segmenty tohoto vývoje. Je rozdělena celkem do 3 sekcí. První sekce se zabývá horizontálně historickým vývojem od abakusu po smartfony. Druhá sekce se vertikálně věnuje především československé výpočetní technice a třetí sekce směřuje do současnosti k současným počítačům, virtuální realitě a počítačovým hrám. Sekce 1 výstavy prezentuje vývoj výpočetní techniky od abakusu ke smartphonu. Na 20 panelech přináší informace o základních milnících tohoto vývoje a také jména osobností, které se pod tímto vývojem podepsaly. Přehledný vývoj výpočetní techniky počítačů, hardwaru i softwaru od roku 3000 před Kristem do konce 20. století nám dává časová osa sekce 1. 2 ze 3 počítačů na volné ploše jsou velmi zajímavé v historii výpočetní techniky. První z nich je Apple Macintosh z roku 1984, který přivedl operační systém s ikonkami, jak jsme na ně zvyklí dnes. Druhým počítačem je československý výrobek, je to klon PCXT, IBM PC, a je to československý výrobek, ale také i československý návrh, který navrhl inženýr Smutný. Ve vitríně vidíme počítač ZX Spectrum, který byl prvním počítačem, který se objevoval v českých domácnostech. Je to 8-bitový počítač z roku 1980. Zajímavá je například sbírka paměti počítačů, kde uvidíte velkou bubnovou paměť, potom tam uvidíte i feritové paměti a uvidíte paměti, které se označovaly Winchester. Ve vitríně je i sbírka 10 různých myší, ale především za pozornost stojí historická myš, 3 tlačítková Depras z roku 1980. Mimo tyto exponáty tam najdete i krabici štítku, která měla kapacitu 240 KB. Když si představíme, že současná fleška, malá fleška, má kapacitu 16 GB, kolik by bylo potřeba krabic štítku? Já jsem to počítala, 66 666 krabic štítku. Máme zde i sbírku elektronik, nejenom pro počítače, sbírku tranzistorů, sbírku desek z různých období a z různých počítačů. Druhá sekce má název Československá počítačová škola. Z převážné části je věnována Výzkumnému ústavu matematických strojů, který v 50. letech založil profesor Antonín Svoboda. Jeho životní osudy jsou takové, že by vydali na scénář dobrodružného filmu. O jeho životě jsou zde popsány panely číslo 21 až 25. Další část expozice představuje československé analogové počítače. Prvním sériově vyráběným analogovým počítačem byl v 50. letech elektromechanický analogový počítač Mozek 2, na kterém je pikantní to, že jej pro československou armádu vyvinul americký inženýr Alfred Sarant, který uprchl ze Spojených států kvůli podezření z prosovětské špionáže. Další vývoj analogových počítačů pak pokračoval až do začátku 60. let. Ve VUMSu řadou úspěšných počítačů MEDA. Zde na výstavě je vystaveno pár modelů s přídavnými jednotkami. Raritou mezi exponáty je první číslicový jednoúčelový reléový počítač Eliška, postavený v roce 1952 fyzikem Alanem Linkem za pomoci Antonína Svobody. Zvláštní postavení v československé počítačové historii zaujímají první sálové počítače SAPO a EPOS, vyvinuté Antonínem Svobodou a jeho spolupracovníky v 50. a 60. letech. Reléový samočinný počítač SAPO Zabíral několik místností, vážil několik tun a počítal rychlostí 10 000 operací za hodinu. Je celosvětově uznáván jako první počítač odolný proti poruchám. Z počítače SAPO se zachovalo pouze jen několik relé a fotografie. Ale zachovaly se některé děrnoštítkové stroje z té doby. Například zde vystavený kalkulační děrovač, který Svoboda vyvinul s pracovníky národního podniku Aritma. Počítač EPOS byl prvním československým sériově vyráběným sálovým počítačem. Nejprve na bázi elektronek, pak pod názvem EPOS 2 a ZPA 600 a 601 na bázi tranzistorů. V EPOSu byla také použita řada unikátních řešení. Počítač mohl například počítat 5 programů současně a uměl samočinně opravovat chyby v paměti. Ve druhé polovině 80. let minulého století byl ve VUS vyvíjen počítač 4. generace v rámci řady SEP R4 jako multiprocesorový výpočetní systém s označením EC1120. Ten již byl postaven na bipolární technologii československých polozakázkových hradlových polí HP 1000, které byly vyvinuty ve VUMS a s vývojovými pracovníky Tesly Rožnov zavedeny do výroby. Světovým primátem u něj bylo, že byl prvním počítačem na světě s opravou všech dvojnásobných a detekcí všech trojnásobných chyb hlavní paměti. Hradlová pole HP 1000, která byla použita v klíčových obvodech počítače, jsou vidět ve dvou vystavených deskách, aritmeticko-logické jednotce a řadiči procesorů. O počítači EC1120 jsou též v improvizovaném kinosále promítány jediné dochované unikátní záběry, které pořídil bývalý kolega při uvádění funkčního vzoru a prototypu do provozu. Za zmínku ještě stojí technologie návrhu a výroby všech zásuvních desek počítače EC1120, včetně zadních propojovacích panelů, ve státech RVHP v té době ojedinělou technologii plošných drátových spojů zvanou Multiwire, která v sobě spojuje vlastnosti klasických plošných spojů a diskrétních drátových spojů. Spoje jsou provedeny speciálně izolovaným vodičem o průměru 0,125 mm a ultrazvukem vtlačen do adhezní vrstvy zvané akrona. Kladecí stroj pod označením PDS 1601 byl vyvinut mezi roky 1979 až 1981 pracovníky VUMS ve spolupráci s vývojovými pracovníky Aritmy Praha. VUMS provedl vývoj řídící elektroniky, včetně programového vybavení, pracovníci Aritmy vývoj konstrukční. Od roku 1984 se tento kladecí stroj v Aritmě vyráběl až do roku 1989. Ještě je nutné podotknout, že ve VUMS byl rovněž vytvořen automatizovaný návrhový počítačový systém pro tento způsob výrobní technologie. Třetí sekce představuje informatickou a komunikační současnost těchto oborů. Věnuje se virtuální realitě, počítačovým hrám, ale také počítačům zhruba od polovičky 80. let 20. století. Zde takovým významnějším zástupcem je píšťanský mikropočítač displejový 8bitový, kterým zkracujeme pod názvem PMD-85. Tento počítač byl využíván ve větších firmách a byl připraven inženýrem Robertem Kišem v Tesle Píšťany a v Tesle Bratislava. Vyrobilo se ho zhruba na 100 000 kusů a stál tehdy 12 000 korun. Jeho pokračovatelem je počítač 8bitový malý Maťo, který byl také vyráběn na Slovensku, v Banské Bystrici a v dalších podnicích. Ten je vlastně následovníkem a byl vyráběn v letech 1989 až 1992. Bylo ho prodáno na 5500 kusů a stál 3990 korun. Bylo ho možné koupit dokonce ve stavebnici, což je v dnešní době úsměvné. V tehdejší době v Čechách v Tesle Liberec vznikl počítač Ondra, také 8bitový. Byly to trošku speciální počítače s využitím ve školním prostředí. Počítač, který ale navázal na zkušenosti zahraniční, do jisté míry byl klonem anglického ZX Spectrum, je potom počítač vyráběný ve firmě Didaktik Skalica na Slovensku. A tady máme několik řad tohoto počítače, z níž na výstavě máme Didaktik Gamma. Ale těch typů bylo více, byla to alfa, beta, gamma, Didaktik M, Didaktik Compact, Didaktik Profesionál a další. To už byly počítače, které se běžně využívaly ve školním prostředí, ale také v domácnostech. Další významnou součástí výstavy je virtuální realita. Toto sousloví se skloňuje posledních 15 let a vztahuje se ke jménu amerického hudebníka, spisovatele a počítačového experta, který si do jisté míry plnil svůj americký sen, protože neměl až tak výborné technické vzdělání. Jmenuje se Jaron Lanier a je mu v současné době 60 let. Ten přišel s návrhem vytvořit speciální prostředí pomocí počítače, do kterého se lidé budou moci fyzicky ponořit. Je to něco podobného, jako kdybychom srovnávali renesanční teatru Mundi, divadlo světa, které bylo možno zkoumat prostřednictvím rozumu, tak on vstupuje do divadla zážitků, kde člověk na základě smyslů, barev, interakce vstupuje do speciálního prostředí, které neposkytuje běžný život. Využívá se to v současné době i ve vědě, například v lékařství, kdy lékaři mohou nasimulovat, modulovat speciální operace a tím dosáhnout lepšího výsledku. Využívá se to i ve sportu, ve světě je velmi známé například cvičení pro gólmany v hokeji, které vzniklo na našem území. Mohli bychom jmenovat množství těchto příkladů i v oblasti konstrukční, ve školství a podobně. Virtuální realita a počítačové hry jsou na našem území velmi úspěšné. Máme poměrně významnou skupinu mladých lidí, zhruba 40-tníků, jako je například Jakub Dvorský, kteří se této problematice věnují. Ročně dosáhnou dokonce obratu 5 miliard korun a vytváří speciální videohry, které jsou oblibovány na celém světě, čili máme v tom jisté prvenství. Návštěvníci výstavy, pokud se dostanou ke kontaktní možnosti výstavu navštívit, budou mít možnost zahrát si počítačové hry a s virtuální realitou se přímo seznámit.